uvedeného seriálu. Já mám představit ředitel závodu Aleše Ginzorfra, promotera seriálu Stanislava Pirtla, a ze závodníků nám přišli zatím nedávno Edita Prášková, naše nejlepší automa závodnice současná, Michal Novický a David Kárny, s tím například Jarda Prášek, otec je vidí nějaký závodník, ale zatím je někde v koloně a tam závodnické zkušenosti až vám nepomůžou. A já bych možná začal s tebou stando, co vlastně ten seriál znamená. On si tuším ještě několik let, ještě podobíkám, že ten seriál má to z 25 dílů, 25 závodů v Česku, Slovensku, Polsku, Maďarsku. Čím to je rozsáhný obrovský seriál, to vypadá jako ti NASCAR série v Americe, kdy se jezdí 50 závodů k tomu seriálu, takže proč je tak mnoha vrství a vůbec proč je to jedním? Co to znamená KV? Tak KV je generální partner celého seriálu, je to německá firma, která vyrábí podvozky, sportovní tlumíče, závodní podvozky. Berg Trophy je to kopcový seriál, který vznikl v roce 2006, nejdřív pod názvem KV Berg Cup. Od roku 2007 se to změnilo na KV Berg Trophy. Vznikl pro všechny zájemce, kteří mají chuť závodit do vrchu. Je zde umožněn start téměř všem jezdcům, kteří splní podmínky a propozice daného seriálu. Se vrátil hlavně k loňskému roku, vlastně byl nutý ročník a on dopadl velice dobře, aspoň ze stran obcí a tak dále, že všechno proběhlo tak, jak mělo, i ze stran policie. Měli jsme pozvaného vlastně na neděli pana hejtmana a panu hejtmanovi se to zalíbilo v tom, že letos, když jsme ho oslovili, že bychom ten závod chtěli jet jako mistrovství vlastně KV Berg Cupu, tak nám řekli, že určitě ta podpora bude. Pan hejtman vlastně a jeho Moravský kraj vzal návštěvu nad tímto závodem a je tam obrovská podpora, jak vlastně všech obcí okolo, je to Sokolnice, město Újezd Brna, Telnice, Prace a letos i vlastně město Šlapanice. Dále vlastně se do toho, jak už Amos zmiňoval, tak máme tam vlastně společnost Austerlitz, která vlastně má teda na starosti jako mohylu míru a tak dále, takže ti taky převzali záštitu nad tímto závodem a ta podpora je velice jako dobrá, snažili se nám všichni pomáhat, jak dá se říct finančně, tak i vlastně věcně a tak dále. A proto si můžeme teda tak nějak zkusit dovolit udělat prostě nejenom závody, ale budeme se snažit tam udělat i něco pro diváky, aby měli vyžití vlastně od celou sobotu, neděli ze soboty na neděli na večer a vlastně neděli závod. Já bych trochu specificky tím, čím je poháněný, kdybych k tomu mohl něco řekl. Takže je to představená v podstatě Formule Ford, s kterou jsme měli mistrovství České republiky 2006. Samozřejmě 110 koní nebyl žádný výkon, takže jsme chtěli teda postoupit někam dál. Zhlédli jsme se teda v německé formuli BMW, která používá motocyklový motor, ale 170 koní. Zapracovali jsme teda japonský motor Kawasaki, 12 stovků, která má 183 koní. Nečekali jsme, že se s ním dostaneme až tak daleko. V podstatě bylo druhé místo KV Berg Trophy 2007. Fungovalo to bez problémů, asi dvakrát nám nedovezla do cíle. Kdy teda spíš nám, než je odešel motor, ale spíš pošku baliářík a všechno kolem. Takže fungovalo to věci těch věcí. Ten seriál je věci obsažený, kolik plánuje, že to závodí vlastně? No, mezinárodní, máme bez trochu, když jsme chtěli teda jet, pokud byli všechny. Navíc jsme teda přidali tady mohylu, protože je to v podstatě taky pro nás skoro domácí závod. Takže v podstatě těch 10 závodů mezinárodní. Basketbalovou postavu. Pořídili jsme vůz do skupiny S, kde jsou vlastně ty sériové auta. Je to vůz Ford Escort RS 2000. Vzhledem k tomu, že v juniorech musí být rám, tak je to vlastně auto označené rámem, ale jinak v podstatě takhle vyhovuje vlastně specifikaci těch sériových aut.